Boxer. V tomto okamžiku byl dnešní šestý dostih cena společnosti Holbeck Energo Handicap páté kategorie na 2000 metrů startování krátce po startu. Jestli musí točit na pravou ruku v prvním oblouku do Čelagovského hutu, vynesl Tom Joveho vedle něj Dangerous. Na třetí pozici pak začíná za vedoucí dvojící dostih Mokafix, na čtvrté je tam Myron, pátá následuje Valencia Rose, šestá Hedeme Cloud, favoritka dostihu, uprostřed pole spolu s ní sedmá Vanemila, na osmé pozici je to Latar Messier, v zadní části pak následuje devátá Majdalena, za Majdalenou je tam na desáté průběžné pozici Karot, jedenáctý je Believe Sky a pole uzavírá Golden Warrior. Polovina protilehlé roviny v čele dostihu je to teď pod jockeyem Martinem Laubem, Dangerous ze stáje ČP Syndikát Pejšková, na druhé pozici za ním následuje Valencia Rose, která se tam posouvá společně s Myronem a tím je Tom Jovi na čtvrté pozici odsunutý z té původní vedoucí. Dále je to potom v tom poměrně zhuštěném čelním sledu za Tom Jovim na páté pozici Heather McLeod, dále následuje na průběžné šesté Mokafix, dále také Latar Messier v té přední části kompaktního pole, to už se ale aktéři dostávají nakonec protilehlé roviny, stále pole uzavírá dvojice Believe Sky a Golden Warrior. Kteří jsou 800 metrů před cílem dnešního předposledního šestého dostihu ceny společnosti Holbeck Energo a na špici dostihu se k Dangerousovi přidává Valencia Rose. Třetí je tam stále blízko čela Tom Jovi, čtvrtá vněškem Heather McLeod, pátý potom Myron na šesté pozici v době, kdy koně točí do finiše, je Mokafix, koně poslední pětistovce na čele dostihu Dangerous, vedle něj tři dráhy, nízko zatížená Valencia Rose, dále Mokafix jde dopředu, také Tom Jovi a u bariéry na té vnitřní stopě Latar Messier, vněškem naopak to zkouší Heather McLeod. Poslední teď 250 metrů do cíle, vyrovnané čelo od místní stopy Latar Messier, Dangerous, Tom Jovi, Valencia Rose, Mokafix a Heather McLeod. Teď se zdá, že Valencia Rose a Dangerous bojují o vítězství. Dangerous dnes vlastně první. Dangerous vítězí druhá. Valencia Rose třetí Tom Jovi. Čtvrtá Latar Messier a pátý Mokafix, to by měl být doběh v té skutečně velmi, velmi natěsnané řadě, která se blížila k cíli a dlouho nebylo jasné a rozhodnuté, kdo se vede ten závěrečný boj o vítězství. Nakonec by to měl být kůň číslo 5 Dangerous s jockeyem Martinem Laubem, který se stal vítězem dnešního šestého dostihu. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli šestého dostihu. První místo číslo 5 Dangerous, druhé místo číslo 3 Valencia Rose, třetí místo číslo 4 Tom Jovi, čtvrté místo číslo 11 Latar Messier a páté místo číslo 6 Mokafix. Prosím pozor, kůň číslo 5 Dangerous byl vybrán antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, číslo 5 Dangerous na dopingovou kontrolu.